Jo, Karle. Nika prej vyrobil nový bojlíz. Jmenuje se to Food Signál. Bojlíz. No fakt, je to prej hotový zázrak. Zázrak říkáš? No to není zázrak, kamaráde. Sakra. Co se to děje? No tohle. Pust mě, rybáři. Splním ti tři přání. No to víš, že jo. A nejenom tři. Pust mě. Splním ti každé přání. Nutně, ale nutně potřebuji ten signál, novinku. No jako myslíte Food Signál? A na co? No to budeš koukat. Pane gurmán. Pane Niko, máte tady ještě dvě přání. Food Signál. Váš vysněný úlo.